Tak já bych to hodnocení rozdělil do dvou částí. Řekl bych, že první poločas a úvod druhý půle bych řekl velmi dobrý výkon, kdy jsme Bohemku k ničemu nepustili. Byli jsme kvalitnější v kombinaci na míči a vlastně to vedení bylo naprosto zasloužené. Řekl bych, že vlastně tam trošku tomu chybilo akorát to přidat druhý gól, který by nám určitě v tom zápase ulevil. Bohužel vyloučení Tomáše Necida nám spíš ublížilo. Myslím si, že v tu chvíli jednak Bohemka vyrostla v tom smyslu, že věděli, že už nemají co ztratit a že začala hrát daleko víc uvolněně, víc pohybu a my jsme v těchto fázích nebyli kvalitní na míči, kazili jsme, nabízeli jsme jim rychlý přechody do útoku a i když jsme tam ještě měli vlastně potom další dvě takové šance, hlavně ta Tomáše Zajíce asi byla tutová, tak jsme tu pojistku nepřidali a takhle to někdy bývá. No. Takže pak to byla ke konci hektika a ten náš výkon jakoby v těchto fázích zápasu dobrý nebyl. To bych si představoval, že to zvládneme, bych řekl, tak jakoby zkušenějc. Musím říct, že se nám ani nepovedlo moc střídání dneska, který tomu moc nepomohli, takže ten závěr byl spíš takový ubojovaný, ale samozřejmě pro nás je to nesmírně cenný vítězství a je to třetí vítězství v řadě, takže určitě nám to pomáhá jako jednak v tabulce, jednak i psychicky tomu mužstvu, takže toho si cenit musíme. No, tak nebude to tak vždycky, ale tak samozřejmě jsem za to rád, protože myslím si, že to bylo jenom vyústění té hry v první půli, kdy jsme byli klidní na míči a přitom jsme se tam docela dobře dostávali a jsem rád, že jsme takovýhle hezký gól dali. I Adam Jánoš vlastně z pozice defenzivního záložníka, jak se tam dostal, přečíslil to a krásně to vyřešili a i zakončili, takže jsem rád, že to nezhatil ten offside. Líbil. Myslím si, že i jeho přičiněním právě ta hra vypadala tak, jak vypadala, protože jsme potřebovali tam hráče, který dokáže velmi dobře číst jakoby hru a umí pomáhat těm hráčům na míči, pak je ta nabídka lepší. Myslím si, že se spali do koncovky, takže jako na to, že hrál poprvé základní sestavě, tak určitě taky se dá říct, že s ním byla spokojenost. No tak samozřejmě není to jenom moje, nebo nebylo to jenom moje přání, vždycky se o těchto věcech vlastně v klubu radíme celý sportovní vedení a bylo to vyústěním jeho výkonů za podzim a jeho přístupu a ač už je to hráč, který mu je přes 30, tak si myslím, že pořád tomu týmu má co dát a proto se mu vlastně ta smlouva nabídla. Tak já si myslím, že důležitý je výkonnost a prostě pokud bude hrát Martin Filo, Jirka Fleischmann, Lašty tak, jak hrajou, tak do té sestavy patří a nemůžete chtít všechno. Tak buď teda, když budeme omlazovat sestavu a budeme 12. sestavě, tak budete psát, že nemáme výsledky, když budeme mít výsledky, tak budete psát, že nemáme sestavu. Já v kádru mám 6 odchovanců Baníku a je to jenom na nich, aby dokázali, že jsou třeba lepší než někteří ty, kteří hrajou v základní sestavě, ale je to prostě o výkonnosti a to je rozhodující. Tak to ukážou ty utkání, ale tak v Opavě třeba vlastně, kdy to bylo asi nejtěžší, protože tu herní kondici nenahradíte nebo nezjistíte, jak na tom jste, dokud ten zápas nehrajete. A v té Opavě bych řekl, že v těch 10 lidech vlastně celý druhý poločas jsme to odehráli dobře, ještě jsme v závěru třeba měli síly na to jako ještě dát ten rozhodující gól, takže i z těch dat, které máme k dispozici, tak jsme nevypadali hůř třeba než předtím v těch utkáních, takže věřím tomu, že určitě fyzicky na tom nejsme špatně.